Co děláš? Počkej, dneska si ukážeme, jak správně vybrat velkého strýčka. Dneska si ukážeme neuromobilizaci sedacího nervu, což je nejdelší a zároveň nejtlustší nerv v lidském těle. Často bývá uskřínut v oblasti kříže, bederní páteře a nebo také pod hýždovými svaly. My, když jej chceme uvolnit, tak je důležité pracovat v těchto oblastech, ale zároveň to můžeme doplnit o neuromobilizační techniku. Tato technika zvyšuje skluznost nervu mezi tkáněmi. Můžeme ji vytahovat buď to periferně směrem za konečky prstu, nebo centrálně směrem k míše. Jedná se o pomalý plynulý pohyb, kdy začínáme tím, že vlastně skloníme hlavu směrem dolů na prsa, vyhrbíme se v hrudníku a v bederní páteři a ohneme nohu pod sebe. Tím dojde k tomu, že nerv vytáhneme nahoru směrem centrálním. Naopak, když chceme nerv vytáhnout ke konečkům prstů, narovnáme se a zakloníme v zádech a propneme nohu v koleni a přitáhneme špičky. Tím dojde k tomu, že nerv naopak vytáhneme periferně. Tento pohyb pomalu, plynule několikrát za sebou opakujeme.